Modernizace dvou teplárenských kotlů, která je jednou z největších investičních akcí v historii Strakonic, přechází do další etapy. Na začátku března začala demontáž druhého z kotlů, takzvané K1. Bezmála půl miliardy korun bude stát rekonstrukce kotlů v teplárně Strakonice. Modernizace kotle K2 začala v březnu 2011 a nyní už nové zařízení běží ve zkušebním provozu. Protože dosud nedošlo k žádným komplikacím, mohla dát teplárna souhlas i s demontáží kotle K1. Pokud vše půjde bez problémů i v tomto případě, měl by být kotel K1 po rekonstrukci uveden do provozu v červenci 2015. Následovat bude 12-měsíční zkušební doba a završení celého projektu. Úplně ukončení se vším všude i s vyjádřením Státního fondu životního prostředí se předpokládá 30.11.2016. Už v 90. letech začala teplárna Strakonice zvyšovat výrobu energie v kombinovaném cyklu, zajistila nákladné ocíření a zavedla nové řídící systémy. Modernizace dvou teplárenských kotlů je dalším z řady kroků na cestě Strakonické teplárny mezi špičková zařízení svého druhu. Nové kotle K1 a K2 dosáhnou účinnosti více než 91% a budou splňovat nejpřísnější emisní limity Evropské unie. Finančně, technicky i organizačně velmi náročná akce by přitom neměla mít vliv na cenu tepla pro odběratele. Výstavba této největší investiční akce neovlivní cenu tepla ve Strakonicích, protože v podstatě naše odpisy se pohybují okolo 54 milionů a z těchto odpisů jsme schopni financovat úvěr, který budeme mít až do roku 2022.